4:30 a na telefonu je Miluše z Klášterce nad Ohří. Dobrý den. Dobrý den. Takže vy soutěžíte v drogerii Šlekr, jste se zaregistrovala a teď čekáte, že vyhrajete, předpokládám. Ano. A za ty body byste si pořídila co? Ježiš, to vůbec nevím, asi bych si v drogerii nakoupila za ty body. Za 1 000 000 bodů. Víte, co byste si všechno mohla nakoupit? To myslím, že... Co bych si mohla nakoupit? To možná v Klášterci nad Ohří byste si možná mohla toho Šlekra koupit celýho, ne? Za 1 000 000. To myslím, že asi ne, ale tak nakoupila bych si. Tak jo, tak mám tady soutěžní otázku, na kterou musíte správně odpovědět, samozřejmě. Kde mohu získat až 20 digitálních fotek zdarma a při každé objednávce 2x víc bodů na Šlekr kartu? www.sfotky.cz. Tyjo, to není možný. Kde to berete lidi? Jak to víte? Člověk chodím do Šlekra často. Aha. No, tak to já vůbec nevím. Tohle to já, kdybych mě někdo zavolal, tak vůbec nic nevyhraju. No jo, no tak... No blahopřejeme právě jste se stala bodovou milionářkou a symbolický šek vám bude slavnostně přidán na prodejně, kde pravidelně nakupujete, takže se vám někdo 100% ozve, já vás tady zapíšu, můžete jít slavit a pak se tam všechno krásně koupit. Jo? Tak blahopřání. Tak jo, gratulujem, mějte se fajn, naslyšenou. No a já jenom připomínám, že zvýšit svoji šanci na výhru můžete i vy. Nakupujte v drogerii Šlekr a předložte svou Šlekr kartu. Mailem vám pak přijde malá nápověda k aktuální soutěžní otázce, kterou jste právě před chviličkou slyšeli, že hrajeme zase příští čtvrtek. Jako registrovaný účastník nákupem zvýšíte svoji šanci na správnou odpověď a možnost získat 1 000 000 bodů na svou Šlekr kartu. Informace najdete taky na stránkách www.frekvence1.cz. Tak a my si dáme muziku, jsou připraveny, nebo je připravena Spice Girls, jsou připraveny holky, no. Nepřipadám ti někdy jako Kolovrátek? Krásně jsi to řekla.